Chtěla bych se tě teďka zeptat, viděl jsi někdy nějakého Palestince? Proč nám oni, naše média tedy a naši politici a tyhle ty lidi tam někde, proč vám, nebo konkrétně tobě, proč ti vnutili tu myšlenku, že Palestinci jsou výhradně teroristé? Proč ti to vnutili? Izrael okupuje Palestinu, 75 let od roku 1948 okupuje Izrael Palestinu. Jak je možný, že ti vnutili tu myšlenku, že Palestinci jsou teroristé? Palestinci žili na tom místě. Přesně tak, jako Keltové tady kdysi žili, tak přesně tak tam žili Palestinci s Židy na jednom místě. Jenomže potom přišli s tím, že si udělají svůj stát, Izrael, že si tam prostě na tom území, kde už žili, tam to nebylo prázdný území, tam žili lidi přesně tak, jako když Američani přišli, nebo Evropané přišli do Evropy, do Ameriky, když Evropané přišli do Ameriky, tak tam taky už někdo byl. Tam už byli Indiáni. Jo? Tam bylo původní obyvatelstvo. Přesně tak, jako když židovští, evropští obyvatelé, jako z Ukrajiny, z Česka, z Německa, z Ruska, já nevím odkud všichni, jak například Golda Meirová, jejich premiérka, v 1920 se vystěhovala z Ukrajiny. Byla to Ukrajinka, přijela do Palestiny, dostala palestinský pas a od roku 1920 do roku 1948 byla Palestinka. Čili tam na tom území už někdo žil. To nebylo území nikoho. Tam bydleli lidi. Chápeš to, jo? Tam někdo bydlel. A teď si tam přihasili si tam na lodích teda ti Židé z celého světa, prohlásili, že tohle je teďka naše země, povraždili spoustu Palestinců, vypálili jim jejich olivové háje, sebrali jim spoustu domů a v této činnosti i nadále pokračují, zabírají území. To je tak, jako kdyby přišli Keltové teďka sem k nám, přišli by k tobě k baráku a řekli, počkejte, tak před tisíci lety, nebo já nevím, sto lety, nebo ne, sto let, ne, před já nevím, xy lety, tady byl dědeček, pravděpodobně, pra dědeček, a teď tady budu bydlet já. Prostě nesmysl. Absolutní hovadiny, nesmysly. A protože já se dívám na ty sociální média, jo, na ty sociální sítě, a tam vystupují Palestinci, umělci, žurnalisté, lékaři, spisovatelé, zpěváci. A víte, co vám můžu říct? Že to jsou lidi úplně skoro stejný jako ty a já. Mají dvě nohy, mají dvě ruce, mají hlavu. Vypadají jako ty nebo já. No, představ si to. Nevěříte tomu, nevěříte. No, tak ne. Vypadají úplně vypadají jako lidi. Jsou to lidi, představte si to. Jsou to lidi. V té Palestině žijou lidi. Co? Co vy na to? A rodí se tam děti taky. Rodí tam děti, mají tam nemocnice, univerzity, školy a tak dál, ale buzerují je tam, ty Izraelci je tam jako těžce buzerují. Těžce teda. To je normálně, heleď, holokaust, ten v Evropě, co byl, hadr proti tomu, co se děje tam, v Palestině. Jo. Čili já vás chci jenom ubezpečit, že v Palestině žijou lidi jako ty a já. Inteligentní, krásný lidi, s kulturou, s bohatou kulturou. A to slovo Gáza, určitě znáte to slovo Gáza.
To je právě z tohoto regionu, protože Gáza je jméno toho materiálu, který právě vznikl v Palestině. A protože je to takový živý materiál, který dýchá, tak se dává na krvavé rány. Gáza. To je právě tam odsaď. No, Ježíšek se narodil taky v Palestině. A tak dál, a tak dál. Prostě, heleď, jsou to lidi jako ty nebo já. Ať tomu chceš věřit nebo ne. No. Já chápu, no, že si myslíš, že to jsou všechno teroristi. Hlavně ty malí děti v inkubátorech, to jsou všechno teroristi. No jasně. Tak jo. Takže asi tak. Mějte se krásně a začněte trošičku uvažovat, jako, aby se vám ten mozek, co ho máte, už asi skoro žádnej, velký mozek, malej a malej žádnej, tak zkuste ten mozek naplnit něčím jako logickým. Že prostě i v Palestině žijou obyčejní lidi. Ne každý člověk v Palestině je terorista. Jo, to je jako hovadina, to je nesmysl, to je kravina, blbost, bullshit. A v Africe taky žijou lidi. Oni mají sice jinou pleť, ano, mají jsou to černoušci, ano, žijou tam černoušci. Ale jsou to lidi taky, představte si to, no. Taky, novinka, že je to novinka, jo, no. Irán, krásná země, krásný lidi, informujte se, já jsem se informovala, já jsem teďka změnila totálně názor na tohleto všecko. Už se mi hnusí ten rasismus proti lidem z Afriky, z Dálného východu, to využívání a ta genocida. Víte, proč vlastně byli Američani v Iránu a Angličani v Iránu kvůli ropě? Všechno je jenom money, prachy. A proč jsou teďka tady u nás? Proč je celá Amerika nasraná tady u nás taky? Vycucali nás. My jsme vycucaní, všimáte si to? Jak nás vycucávají, jako totálně. Totální výcuc, výmaz mozku. Horor, hele. Horor. Ježíši Maria, to je strašný. Já těm Palestincům opravdu děkuju za to, že mi otevřeli oči, jak nás obelhávali. Obelhávají dál, lžou nám dál, ale mě už nemají šanci cokoliv nakecat. Jako vůbec. Informuj se taky. Protože v Palestině žijou lidi jako ty a já. Nazdar.